Dobrý den, jsem Šedrana, vítejte u další epizody ze serveru NC Box, kde se právě nacházíme s Chillim, s Tulákem a s Lozobusem. Nazdar! Čau, čau, čau! A na nici. Tulák nezdraví? Tulák, tady Tulák, tak. Vypnul mikrofon. Já měl po mně zapnout nosit tlačítko na mikrák, no jo. Takže tam mají dvakrát pozdrav. Okej. Okay. Tak jo, a my se jdeme vydat do Tomcraft dimenze, která je trochu jako dungeon pro tady tu dimenzi, což je teda Outer Lands. A máme na to tady speciální oček. A jediné, co je potřeba tady na ten Eldritch Ultář s tím poklepnout. A ono by se mělo... Kdo to poklepne, tak toho to zabije. Dole, pod tím. Tak, tam je, jakoby středová ta věc. Jo, tam dole, prostě levujte tím obeliskem. Mhm. Já už tam to, hodil jsem to tam. Jo, nehodil. Tak a ono se toho takhle nahází kolem dokola, až tam budou čtyři, jak se to lze aktivovat. To vypadá jako díra červí. To je ono, to je... Okej. Okay. To je vstup tady do té dimenze. Tulaka tam nikdo nepouští, ty jen by zabil bossy dřív, než tam se naskáčou všichni ostatní. Hurá dovnitř. Jak se tam skáče, shiftem nebo? Já nevím. Jenom nevím, k tomu přijdeš a ono ti to vcucne. Tak. Jau. Oje. Vítejte do Eldritch dimenze. Proč tady všechno po mně? Velký agro. Já už netka stěnu. Co to je? Hele, všechno, co to mě nejví, zabijím. Co ty krystaly? Ty se dají odkopnout? Jo, to je, jsou balance shardy, jako ty otravný na výrobu pro tam craft. To není fér. Jinak, a tady to bychom možná mohli zničit. Dobrý. Já ne, jak se tam dostanu? Přijdi k tomu portálu, úplně. Ty jsi zemřel nebo co? Ne, ten Brook nějak do toho schodil. Jo, on tě vcucnu zase. Asi se musíš nejdřív toho zdálit od toho portálu a potom k němu zase přijít. Já na to kliknu levým myčítkem. To ty krabové ty odvřískají, je strašný. Vod cestu. Ono je to blížně, takže jako kdo to najde první, jak asi bude dobrý. Já jsem něco našel. To mu to přisálo na hlavu, čiže. Tak ten černý je první. Černý je první. Co to je? Hej! Já jsem našel jejich hnízdo, s prominutí. Jo no, oni mají tyjo ve stěnách, ve stropách tyjo, ty krabové. Jsou pěkně ostrovní. Dá se to zničit? A bacha, ať nevykopnete pod sebou nějaký blok, protože potom to, pod tím je void a to dává 8 damage za vteřinu. Já jsem něco získal. To jsou tady to? Jo, počkej, oni mají nahoře to hnízdo, tak moc nic. Já jsem získal runet tablet. Dobře ty, vážně, kde? Kaž to. Kde jsi? Ah, tak tady jsou ty dobře ty, ty jo. Co je na něm napsanýho? Já nevím, máš ho za sebou, já tomu nerozumím. Okej, okay, dík. Jsem si to být part of philosophy, že? Ok, nic není napsanýho. Tady to je totiž teda klíč potom do místnosti s bossem, který si teda musí najít první, takže dobrá práce, jo. Oh yeah. Tady ho máš zpátky. To je tvoje hláška. Paš první. Jau. Ještě, ku podivu, kuš tady funguje. Jo, a tady ty malý docela v pohodě, ale potom teda myslím, že to dělá něco nepěkného, když po tobě pojde boss. Blesky, kdo hází blesky? A když se podíváš tady na podlahu, tak tady to. Tak to je runec, no, když se k němu přiblížíš, tak tě začne bleskovat. Můžu ho vykopnout? Jo. Mimochodem... Tak to bylo těsný, fuj. Tam nespadní člověk. Mimochodem, odpověď na tu lakou otázku, jestli tady funguje lítání, to funguje, ale ty křídla nefungují. Můžeme hodit. Krásno, dobrá místnost tady máme. Kam to všichni podělí? My tady teďko nakníme ty nějakou taky místnost. Taky vraždíme. Kde jsou ještě? Já už jsem vás zničil. Bacha díra v podlaze.
3, už mám zničený. Spolupráce. Mm-hmm. Mimochodem tady ty runy, teda ty urny, co jsou takhle rozházený, tak mají 3 úrovně a podle toho teda se v nich objevují věci. Ne, že by tam teda bylo nějak něco extra užitečného, to se říct teda. Koiny jsem jenom dostal. Jo. Co ty, Tuláku, ještě žiješ? Jo, žiju. Když jsem konečně asi zlikvidoval, jsem našel další hnízdo, víš, takže chvilku toho, než jsem jim zlikvidoval. To mi taky jsme teď ze šadránem rozbili jedno hnízdečko lásky. No. Ty, ne, no, to, do toho nejdu. Už s tebou nejdu. Tady mám další. Tady bude. Já ho viděl, přišel jsem ho a nechám ho tobě. To ti teda děkuju. Není zač. Hele, Gripstone, tam koukám, že z toho padají ty Knovlark fragmenty. Ty jsou taky dobrý, ne? Jo. Ty potřeš... Pokud jich nemáš tyho 7000 jako já, tak jsou dobrý. A k čemu to vlastně slouží? To ti to otevřou nějaký, pokud vím. A buď to můžeš sníst a ono ti to přidá aspekty do Towncraftu, to je asi ta užitečnější čas. A nebo z toho můžeš vycraftit jako ty rysiče, které jsou tajný. Jo. Někdo našel bossa? Ne. Škoda. Jinak to má být asi taková jakoby zapečetěná místnost. Jo. Takže je tam vidět jenom takový kříž v podstatě, kam se vloží potom ta tableta, co našel Zhubos. Jak kříž? Jakoby stejnou barvu jako tady bloky to má, ale je to jako kdyby prostě tam byla pečeť na tom. Jako v okno. Máš tam 4 pláty. Ok, tak snad to najdu. A za chvíli budu bez meče. Co používáš za meč? Alumitový. Oho, to vypadalo luxusně na té hlavě. Ty krásu. Tu se to vůbec nebojí, ty. Wow. A takhle to necháme otevřeně, do toho někdo naletí. Já tady mám něco, ale vím, co jsem objevil asi. Nevím, co to je. Co to je? Nevím, tady pojďte, jestli můžete. Okej. To vypadá jako něco nepěknýho, ale určitě ne něco, co potřebujeme. A tohle tady? To vypadá jako něco pěknýho. Co potřebujem? No já ne. To jsou akorát ty knowledge fragmenty. Mimochodem ty knowledge fragmenty ty získával, že jich máš přes 7000, ty si získáváš jak? Včela to dělá. Teda dělala. Oh, včelička, no jo, tak to je pěkný. To se pak hodí. To je pak nice. To jo, no, se potom lehce dělají ty researche pro Towncraft. Jo. Tohle moba chytám. To vypadá zajímavě. Jak kolik dáváte ty mágy, nebo co to je? Na 2, na 3. Jo, no. Na 1. Na 1. Na 1, když lítá. To má co za damage? Tak, Balsal. To se zvědav, co to je za moba. Tak já už jsem zase na začátku. Já jsem zase venku z toho portálu. Je to dobrý blíště, ještě jsem nic nenašel. No jo. Užitečný. Tada ne, mám to. Jo? A kde seš? Jak to mám vidět? Jsou řadnice? Možná? Okej. Drone, asi vím, co ti tam vyklopím. Souřadnice. Abych měl co tak, kdybych ti tam zasadil nějaký ten taint. Go. A v pohodě, já mám Silverwood stromy. Já už nevidím na mapě. Teď ještě se k tomu dostat. Tak, kde jste říkali, že jste? Nevíte, na co je mutant blend? Undate blend. Ten to dostal. Jsme tam, kde je to, kde jsme napsaný souřadnice pro Tuláka. Já už vás vidím, už vás vidím. Ještě jedno, co jsi dostal. Moon Date Blend.
Blend? To je pro Blood Magic, ne? Na poušny. Ještě vás tam, ještě se k vám tam dost... Jsem tu! Nějaký prsten. Je to ono, co? Jo no, to je ono. Dobrá práce. Tak ten, kdo to našel, jde první, ten, kdo našel klíč, jde druhý. My se budeme dívat, jak umíráte. Hele, já potřebuji nejdřív se kam nějak šikovně dostat, protože nevím kudy. X538. To jo, já vidím, já vím, kde je šadrán. Toho Já jdu za tebou. Jsem blízko. Tě přivedu za ručičku. Pojď sem, tudy, tuláku, jo, ahoj, kam jdeš? Tady. Rovně. Takže teď to bude ještě horší, jo? Dobrá informace, bereme všechny členy party najednou, protože ten boss je těžší, čím víc lidí na něj jde najednou, takže... Jo. Je to tak? Tuláku, máš asi nějakou kuši na jednu, že sebereš 280 tisíc srdíček, nebo? Já mám jenom tady tu, ale musím si opravit šipky, už jich mám jenom 22. Další věc, o který jsem čet o tady tom bossu, je, že to přežívá tady ty Tinkers nástroje, který to tak nějak ignoruje, nebo něco s nima dělá, protože autor tady ten mod nemá moc rád. Tak kdo jde první? Chili! Hele, já nemám ani jetpack v tom. Armoru. Co nemáš? Ani jetpack armoru nemám. Nevadí. Já zase nemám meč. To zoubost tě pojistí. Já na vás budu koukat z dálky, já vás budu to jako podporovat, úplně fandit vám. Nebuď sráb, pojď do toho. Je to vyřešený. Já se jenom skočím pro srdce na regent. A k čemu mi bude dobrý, když točím a umřu tam, tak nic no, vás neuděje. Skvělej záběr, jo! Lidi to smrt, ano, ze smrti. Lidi jsou zvyklí na smrt, oni lidi chtějí jenom smrt. Jo no. A potom ještě nějakou krev k tomu na zemi, aby stříkala všude okolo, ne, to potom barevný, vypadá to jo. Líp. Mozek rozšláplý a tak dále. To je ono. Když se nikdo na to nemá, ne. Tak ten černý jde první. Jo, černý jde první. A já jdu s tebou, já se toho nebojím. My jdeme všichni s tebou. Ale nechte ho tam jít prvního. Tak, peče zadána. Co dobrý efekt. Jo. Hurá na něj. A co ty kapadla? Dobře roste, ty jo. Jdeš tečnou kušit, Tuláku? Ono to mu nic neubírá, ten meč. Ten meč mu nic neubírá. Nechá na podlahu. Už bude mrtvej, pojďte do něj, bude mrtvej, já jsem ho zabil. Vůbec nevím. Další, pojďte, někdo další, honem, šup, další boss, kde jsou nějaký bossy? To je jako všechno. To bylo nějaký rychlý, ne? Co z něj padlo? Hele, Primadie od Pearl? Jo, nějaký? To zní správně. Jinak, Rara Tresor, Zlutý srdíčko, Epic Shader, Predict Back, to je zase, to je na ty skiny, Steepeth Machine, atr. Můžeš mě počít tu perlu, nebo jenom na oskinování? Jo, počkej. Já si krát oskinuju. Já jenom mám čím oskinovat. Tady máš na stěně. A bych mohl taky si dát všichni vidění, že? Díky. To je pořádně vidět. To je ono. Dobrá, tak. Kudem. Takže to by bylo, co by se tady toho bose, celkem slabý, co? Sobota, no, čekal jsem něco slyšího. Tak jsem si říkal jo. Taky včera, takže jsem si říkal, že bychom mohli dát ještě nějak jednoho bose, nebo čtyři, co mám v inventáři. Takže se přemístíme ještě ke mně domů a dáme ještě víc. Okej. A je. Já nemám ještě tak rychlý jetpack. To je ten s tou bigbeatovou muzikou, jo? A je. Jo, to je on, akorát, že já jsem ho posledně killnul a padly mě z něj takový pěkný věci, který mě nechají vyvolat toho druhýho, nebo druhou verzi pro něj. To si děláš sranu, ne? Tady máš ingot pro aktivování. Jeden ingot pro Tuláka. No, tak to všichni umřeme. Tak jako 4 na 1, jo? A jeden ingot pro tebe, čili.
Je. Kam se to hází, prosím tě? Tak, kdo chce začít, tak pravý kliknout na ten beacon. Jo, tak to shiftem. Je... To je ten Gaboss, ne no? Jo, tak ze shift. Má novou muziku, zajímavý. My ani nemůžeme ho tak odlítat, ne? Ne. Tam je bariéra. Jo. Tak už ho někdo... Tak už ho někdo trefte. Kde je? Tamhle. Kde on jde do mě? Ne, já umřu! Půl srdíčka! GG! Stáni se trošku dál. Au, au, půjču do vzduchu. Do prkínka! Jaký jsou mý panák? Jo no, tyjo. Strašně se to odporte. On je, já jsem koukal u Lexo a to... Hrobě si pomoci do vzduchu. Co? Jo no, je tady. Já se nemůžu pomalu pohnout. Tyhle, on se portuje, tak nestíhám nic. Ještě jsme se rozdělili, tak kusy. Jak to nezvládne. Na kus nás rozseká, po. Je, rána, zase. Ne! Kterou radši na spawn zase. To oni, vy když tomu znovu přijdete, tak on vás to tam automaticky hodí do toho kruhu. To no. Odrazuje, odrazí, bohužel kruh je tak malý. Já jsem vás chtěl dát tu to, a mě to hodilo zase do toho kruhu. No to musíš nám pomáhat, ne? Z toho vzdalovat. Tohle to vypadá na jeho. Musíme to jako fotbalistit, jo. Do běhu, přihraj ho. Ta bariéra odhazovat, ale. Tyhle, to to zvládnul sám. Ale nejtěžší teď. Ale on měl první verzi, tohle už je druhá. Nebo ne? Já mám takový pocit, jo, je to druhá verze. A mám takový pocit, že ten... Panáček, co má u jména, tak ta čtyřka znamená, že je to jako udělaný na čtyři lidi. Ano. To je čtyřikrát silnější než normálně. A asi jo. Tak. Hej, jo. Vykopne mi někdo hrobeček? Možná později. Dobré, ne. Tohle je dobrý masakr. Já tady stojím jenom mezi těma dvěma pylonama, abych někoho netřísknul náhodou. Moc se ke mně nepřibližujte. Au. Vykopněte mi někdo hrobeček. Chvilka napětí. Přesilovka cigánská. To dobře. Už je dole! 40 na jednoho. To bylo tak stovka nebo dvě stovky boss mobů, tyjo, mně to tak přišlo. Ano. Umři! Jo, tak tohle je zatím nejtěžší boss, jakýho jsem kdy asi viděl. Šel proti němu. To ani ten smrt, jak dobrý. Zabíjali předtím. Už mi to sebral. Jsem na 67. Tyjo, 3 levely celý, wow. Ale nevím, kolik je to Alexů, jo. To bude nějaký nehorázný číslo, něco jako 2 miliony. Jo. Tak může ještě někdo? Ne, vy ne. Spíš ne. Spíš ne. Ale u nás to bude za dlouho. No tu láku, bo se nepřiplávil. Pamatuji kdysi dávno. Jo, to jsem nečekal, že ty banči budou ignorujou veselé. A hele, další rád. A další. A last stand taky ignorujou. Tak jak přišel, já jsem vybavený, já neumřu.
To jsem netušil, že je banší. Počkejte, já si to jdu upravit. Přišel, prdvej. Jo, to je tvůj šílenství, ne? Jsem jediný, kdo vidí tu mlhu. Jo. Takovou růžovou mlhu. Ne, taková bílá. Ne. To je, toho si nevšímají, to je jenom šedrně zralý na chocholouška. Jo, no, to je v pohodě. A, pro? Už neví, už se jenom zucukává. Jo, konec. Šup. Yes. Yeah. Je to tam. Všechno zase zbaštil tulák. Kolik vám bylo expo vůbec? Mě 520. Ale pěkný, to jsem dneska. Monster běžně vyhážu, jo. Co ti padlo? Já mám tady šarodějnickou ruku, chcete ji někdo? Hele, tak a půl mana steelu. Mhm, to je fajn. Sakra, teď mám to vždycky věci jdou. A do prdele, já jsem u tebe chytil. Prosím. Hele, tady koukám, že tady to hodně je. Hele, já to naházím k sobě domů a počte ke mně tam to proberem. A potom, taky z toho padlo Dita of Fate. Cože to je? Nějaká kostka. Nějaká kostka? Jo, to je dobrá. Když klikneš, tak se něco stane. Ukaž to. Wow, dej sufy, zajímavý. Co to je? Co to dělá? Já už ani nemám skenovatko. Tak budem tady... Čili? No. Tohle mě... Koska zmizla. Ty máš magre, co? Ok, tady ten je prej to. Soulbound na Chiliho. Tady ta koska. Takže počkej, padly teda 4 kosky, ne? Padlo jich víc, pojďte ke mně. Já myslím, že každá má někoho jméno, bych to tak tipnul. Když nad tím podřížíš shift. Kam šel? Ke mně domů. Už to bere domů! Souban, tady mám. Shedrona. K Tulákovi. Můj. Lord House. Běžím. Jsem ti rozuměl, že tam máš House. House. Toho jsme nabrali, jo. Jsme tak dobrý. Ne. Ty, ale máš to tady dobrý, no. Tadyhle. Jo, no, vidím to. Oh je, má vlastní kuske. A ještě sem hodím tu Chiliho. Takže já tady mám vlastní kosku. Ti ukradnu tu Eldritch a jo, nebude ti to vadit. Co? A mě asi padne Minecraft. Nic, dobrý. Jinak, padlo z toho mana diamondy, mana pearl, mana steel. Hele, nevím, čemu slouží ten primadil pearl. To by si ty mohl šedro nevědět, to jinak jsou tady. Na craftění některých věcí. Z Tamcraftu. Mm-hmm. Takže, jestli chceš, tak se ho můžeš vzít. Dáš něho jo, a víš o tom, že se používá na ten kreativní mana pool z Botánie? No. Tak si zabiju svůj. Mimochodem, otevřel jste už někdo tu kosku? Nebo... Ještě ne, tak ne. Oh, jo. Já právě jo. To jsi dostal. Achievement. Fake. Hele. Ring of Loki. Jsem dostal. Cože, my jsme byli jako fakeovaný sluzobusem, něco máte, jo? Nebo? Co to je za ring, mimochodem? Ring of Loki. Nikdo neví. Já nevím. No, pěkný. Tak já to vidím, že se asi budeme moc zoučit, ne? Mhm, přesně. No, co to dělá? Já mám takový pocit, že z tohohle udělám timelapse tady toho tvýho povídání a dám to nakonec. Já se prý chci rozloučit a... Ne, jenom ti říkám, co tady máme. Tak jo, ale já se s vámi loučím a... Já taky. Naschle. Díky, že jste se zúčastnili. Naschle.
Dobrý, já jsem Šedrán a vítejte u další epizody ze série NC Box, kde se právě nacházíme a kde jsme tu v doprovodu Chiliho. A někoho dalšího jiného? Ne. On ti dává prostor na pozdrav. Jenom prostor pro pozdrav. Ahoj, Tuláka! Tulák? Stop, střih, to je propadák.